Přinesl jsem smart dokumentovou kameru, což je opravdu takový zajímavý pomocník pro učitele. A rád bych vám teďka ukázal, co vlastně všechno to umí. Vidíte, že jsem to takhle přinesl v jedné ruce. To znamená, je to zařízení, které je jednoduše přenosný. Váží to něco přes 2 kila. A má to vestavěnou baterii, to znamená, dá se opravdu využít ve škole, dá se to přenést ze třídy do třídy a dá se to samozřejmě odníst i domů, když bude učitel učit. Může si to odnést učitel domů a naskenovat si, nafotit si pomocí tady toho zařízení nějakou přípravu na další den. Mm. Tak, já vizualizér zprovozním, připojím obraz a ukážu vám, co tedy dokumentová kamera umí. Samozřejmě v první řadě je to zařízení, které je určeno, jak už název napovídá, ke snímání dokumentů. Má opravdu učebnici, anglické noviny, které je potřeba v angličtině rozebrat, přeložit, anebo nějaký předmět. Máme tady mikrofony. Mikrofony, ale může to být jakýkoliv objekt, může to prostě být vzorek kamene, může to být nějaké ozubené kolo, které potřebuji zobrazit. A výhoda smart dokumentové kamery je právě v tom, že je to propojeno se smart výukovým softwarem. Smart výukový software má tady ikonku. Ikonka mi zobrazí přímo okno z té kamery a já můžu se podívat na ten objekt, který mám přímo tady pod tou kamerou. Tak v tomhle případě je to nějaká medaile, ale můžu se samozřejmě podívat i, můžu to brát jako nějaké ozubené kolo a to ozubené kolo počítat zuby, počítat převody a takovéhle věci. Pokud bych měl nějaký ještě menší předmět, tak můžu samozřejmě využít i mikroskop. Adaptér pro mikroskopy v balení té dokumentové kamery, takže jednoduše připojím na mikroskop a můžu zobrazovat ty věci z mikroskopu. To znamená, nemusí mít žádné prostředí, to znamená učitelé, pokud jsou zvyklí na práci se smart výukovým softwarem, tak prostě jednoduše do výuky zapojí, není s tím vůbec žádný technický. Přesně tom. Tak. Je to jedna ikonka, po kliknutí na ikonku se mi zobrazí už rovnou to okno. A v okně já mám několik možností, co s tím můžu dělat sám, tak samozřejmě kromě nastavení přiblížení světla a těchto těch věcí mohu přímo ten objekt jako vyfotit. Pak se mi stane z toho objektu už rovnou fotka ve smart výukovém softwaru a pokud vezmu do ruky popisovač, tak už rovnou můžu se bavit o nějakým detailu, který tady mám, můžu počítat ty zuby, třeba jak jsem říkal před chvílí. Mm-hmm. To je jeden scénář. Jeden scénář, kdy využíváme tedy smart notebook, smart výukový software. Druhý scénář může být opravdu smíšená výuka, kdy ten vizualizer můžu použít jakožto nástroj, například pro Microsoft Teams. Microsoft Teams tady ukážu teďka rovnou hned. Dokumentová kamera obsahuje tedy kameru v sobě, kterou můžu využít v nastavení Teamsu pro zařízení. To znamená, v nastavení jsem si vybral zařízení, které chci používat a vizualizér se mi objevuje mezi webovými kamerami, jakožto jedna z variant. Ale můžu využít i mikrofon. Mikrofon je přímo tady na těle vizualizéru a je to, dejme tomu, všesměrový mikrofon, který bere toho učitele do nějaké vzdálenosti, dejme tomu 3-4 metrů ze všech stran, to znamená, učitel není svázaný s nějakým místem, kde musí sedět, může se pohybovat a samozřejmě to může vybrat i jako odpovědi žáků ve třídě, žákům, kteří jsou doma. To znamená, můžu využít teď účastníci proměnou jako takovou základní videokonferenční, že to je vlastně videokonferenční kamera s mikrofonem i samozřejmě s kamerou, protože to rovnou tak můžu dát do Teamsu, nasměrovat například do třídy a podobně. Přesně tak.